že netušil, že to folklorko líbí. A to jsme to teda, to naše dnešní instrumentační, to jsme vyřešili pěkně, protože chlapci jsou folkoví. Já budu tím pádem rockovej, že jo. Takže super. Možná budu i pokrokovej. Vaši benedalista, prý. Ale budeme hrát skladby převážně druhé poloviny minulého století. Budeme hrát úplně jinak, než mý vrstevníci byli zvyklí, protože mladší generace by to nesvedla. Hrát to tak, jak to bylo. Oni hrál líp, než jsme hráli my, takže by si měli velký potíže. Tak snad se díl. Radíme, čau, dáš. No to nevím. Jo, thank you.
díky jedno kůže na paprice bolíka. Thank you.